Так за 5 минут будет тут. А если уже не ваш. Spojím toho bude. Už to vážně hraju tak dlouho, ty vole. No, hej. 14 minut. To není nějak to. 11 minut to ukazuje na tomto. Discord. Dal jsem to. Nice! Vážně? Pěkný. Pět, čtyři, tři, dva, jedna. Omej. Bum.